Rád bych vám ukázal elektrický klínový štípač Hecht 6810. Tento elektrický vertikální štípač na dřevo má příkon 3000 W a štípací tlak je 8 tun. Kvalitní hydraulický systém dokáže rozštípat špalky až o průměru 40 cm a délce 55 cm. Před prvním spuštěním nejdříve zkontrolujeme hladinu oleje v hydraulickém systému. Odmontujeme víčko a pomocí kontrolní měrky ověříme potřebné množství. Pokud je potřeba, dolijeme hydraulický olej s označením HC22. Při provozu je důležité mít povolený toto víčko. Dotáhnout ho doporučuji jen v případě, že budete manipulovat se strojem. Pak už jen stačí připojit štípačku do sítě, zapnout spínač, položit špalek a opřít se současně o obě spouštěcí madla. Pokud máte menší špalky, doporučuji dojet s klínem těsně ke dřevu, vypnout stroj a nastavit natáhlou aktuální vratný dojezd.